Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Dnes naše pozvání přijal specialista na realitní právo Vladimír Siruček. Dobrý den. Dobrý den. Pane Siručku, od 3. března platí nebo vešla v účinnost, vešel v účinnost nový zákon o realitním zprostředkování. V podstatě bez většího mediálního zájmu. Tento zákon údajně posiluje práva a postavení spotřebitelů a měl by pomoci řešit problémy na realitním trhu. Skutečně bude řešit problémy na realitním trhu a jaké jsou? Tak, jestli bude skutečně řešit, nevím, musím tady bohužel konstatovat, že nemám tu křišťálovou kouli a ani jsem nesehnal nikoho jiného za sebe, kdo by jí měl a mohl by vám na tuto otázku odpovědět i již nyní. Takže to je k tomu, jestli to tak bude a nebo nebude. Ale jaké problémy tedy se vyskytují na realitním trhu? Jaké problémy se vyskytují? Takový jako všude. Že strany nechtějí dodržet to, co si domluvili, nebo chtějí pak z toho vyjít výhodně. Chtějí urvat ještě nějakou výhodu. Jak se říká na začátku, pěkně zpívají, když ptáčka lapají. Pak když ho mají, tak pak už si začínají rozmýšlet, jestli kromě toho zlatého vejce, který má snít, to platí pro obě strany, v tom není výjimka, že by byly špatný jenom ty realitní kanceláře nebo jenom ty klienti, v tom je to jako v každém životě ve shodě, ale pak chtějí k tomu ještě něco, jak se tomu říká, kustý slepice, která snesla to zlatý vejce. A tam nastává ten problém. Buďme konkrétní, s jakými konkrétními problémy se prodá prodávající, respektive kupující nebo pronajímatele a nájemci setkávají, když chtějí prodat nebo pronajmout nemovitost nebo koupit nemovitost? To je na tady to se dá naštěstí odpovědět strašně jednoduše, že to platí paušálně ve všem, že nedostanou to, co si představovali. Když to řeknu takhle jednoduše. Teďka to pojďme rozvinout. Když jste mluvila o prodeji nebo koupi nemovitosti, tak co je vlastně přáním, co je tím cílem toho prodávajícího, když se vás zeptám? Proč prodávající prodává tu nemovitost? Tak on chce prodat samozřejmě dům, že jo? Chce získat za ně dobré peníze. Je ono, peníze. A... Takže mu jde o to, aby získal ty peníze, pokud možnost co nejvíc, s co nejmín z nich odved, jako vedlejší transakční náklady. To pak začínají někdy problémy, když má třeba oddělit tu část pro realitní kancelář. Tam ano. A druhá věc, aby ty peníze opravdu mu přišly na jeho účet. To pak budeme řešit, asi se dostaneme i k otázce úschov, předpokládám, protože to je taky často diskutovaná věc, tak tam si k tomu řekneme podrobně. Ale nesmí taky zapomenout, že nejen, aby dostal peníze na svůj účet, to je jeho cíl a co nejvíc, ale taky, aby mohl s nima volně disponovat. Že je hezké, že tam tu částku máte, ale pokud zároveň je tam soudní nebo jiný příkaz, který vám ji blokuje, tak se můžete na ní jenom tak hezky dívat, ale nemůžete s ní nakládat. A přání zase toho, když to vezmeme z té druhé strany, toho kupujícího, co je, aby za své peníze, pokud možnost co nejmenší, už tady začínají logicky problémy, jeden chce co nejvíc, druhý co nejmíň, aby za své peníze se stal skutečným, jediným a ničím a nikým neomezeným vlastníkem té nemovitosti a aby ta nemovitost neměla žádné právní nebo faktické vady, respektive pokud ty vady má, aby o nich on věděl dopředu a tyto vady, když to řeknu, zohlednil v té kupní ceně nebo v platebních podmínkách, kdy lze i vázat, dobře je tady ještě třeba odhlášení, trvalý pobyt. Notorale. Tak řeknu, část kupní ceny, ale bude uvolněna, až bude odhlášeno, až bude takzvaně vyčištěná. To jsou obecné problémy, to jsou obecné požadavky a na to ten trh ne vždycky dobře reagoval. A ten zprostředkovatel realitní nebo realitní odborník, profesionál, je mezi tady těma dvěma mlýnskýma kamenama, což by mu ale nemělo vadit, protože by měl být zodolněný, měl by to být ten diamant, na něj se taky působí přece tlakem a teplotou, ten realitní makléř se taky kolikrát hodně zapotí, než ten případ dotáhne a měl by tohle to umět zvládnout a vyřešit a vykompenzovat ke spokojenosti samozřejmě svého klienta prvořadě, ale bez toho, aniž by se dotknul nějakých práv nebo podved tu druhou stranu. To je to, oč tu běží. A u nájmu je to obdobný. Ten pronajímatel chce mít ten byt, ze kterého mu mluvím o bytu, může to být samozřejmě nebytový prostor, restaurace, zcela zařízená a tak, aby mu generoval peníze, pokud možno
s co největší, minimálně takové, když to řeknu, v obvyklé ceně a hodnotě, ale plus pokud možno ještě navíc, jako svoji obchodní dovednost, nebo toho profesionála, který si přizval. A ty peníze reálně dostal, že ono je hezký mít napsáno ve smlouvě, ale ještě lepší, když s nima můžete disponovat. Ale zřejmě to ti realitní makléři asi nezvládají úplně stoprocentně, když tady vznikl nový zákon. Proč tedy vznikl ten nový zákon? No to je ale dobrá otázka. To asi byste se měla ptát těch tvůrců toho zákona. Vznikal z celou řadu let. Podílelo se na tom samozřejmě nejvíc Ministerstvo pro místní rozvoj, do jehož gesce tohle to spadá. A on si vytyčil takový velký a krásný cíl. Já bych mu moc přál, aby se to podařilo. A to je zkultivovat to prostředí, pozvednout úroveň vůbec realitních obchodů, povědomí o nich a znalostí. Dále, jak jste říkala, ochraňovat. Myslím si, že spotřebitelé jsou obecně už zákonem o spotřebitele, občanským zákonníkem chráněny poměrně dost. A pokud ale ještě má zákonodárce, opravdu reálnou potřebu je chránit dále a je to účelné, proč ne? Taky se hovoří o tom, že by měl ten zákon vlastně pomoci konkurenceschopnosti českých realitních kanceláří vůbec v rámci Evropy a evropského společenství. Podle mě, ale to vždycky stejně bude jako kniha. To, že si člověk sám koupí knihu, ještě neznamená, že z ní načerpá tu moudro. Musí v první řadě přečíst, musí se z ní totožnit a musí se podle ní chtít řídit. Jinak je to hezká proklamace. Můžeme přijmout zákon za šťastný život. Já bych byl pro. Ten zákon mimo jiné zpřísňuje podmínky pro toho, kdo může být realitním makléřem nebo zprostředkovatelem. Ano. A tak vlastně ti tvůrci tvrdí, nebo říká se, že vymizí takzvané garážové realitky. Vymizí skutečně? Tak. Opět ptáte se do budoucna, ale zkusím odpovědět v reálném čase už této, že diváky bude zajímat odpověď teď. Nebo už vymizely některé? Ne, za pět let. No některé určitě vymizely, tak jako bylo třeba s EET a podobně. Ale vždycky tohle to přece není otázka zákona, ale nabídky a poptávky. Jak jsem hovořil, i je regulován prodej drog, respektive zakázán prostituci. A vymizelo to snad? Vymizela lichva, vymizely další nekalý praktiky, vymizely podvody. Vždycky je to, pokud bude někdo takovou realitní garážovou realitní kancelář vyhledávat, respektive její služby preferovat před tou, jak to chápu, kamennou, honosnou a renomovanou, no tak nevymizí, protože bude poptávka po těch službách. Třeba proto, že to Franta udělá levně nebo bez papíru. Takže ta kultivovanost je i na té druhé straně. Na druhé straně se musím zastat, že samo tady to chápu jako pejorativní označení a že je to asi chápáno tak, že se pohybují v šedé ekonomice, že to nejsou jenom malé realitní kanceláře, které jsou tak malé, že by se vešly do garáže. Teď ostatně tam vznikly první osobní počítače v garážích, ne? A založil se velký biznis. Podívejme se i na velké domy, jo? Jako jsou třeba pojišťovny, banky, tak si vezmeme, když by třeba máte byt, jste pojištěná a vznikl by požár, začaly by vám tady hořet papíry, naštěstí by rychle přijelo hasičské družstvo, prolilo by to vodou, uhasilo by to požár. Tak byste asi důvodně předpokládala, že když jste pojištěná proti požáru, že vám pojišťovna uhradí tu škodu. A ona řekne, požár ano, schořelé papíry ano, ale vy máte výluku z pojistného, zásah hasebního družstva, to jste si nepřečetli v těch všeobecných podmínkách na straně 56, to nás moc mrzí, a to, co bylo zničeno vodou od hasičů, to znamená počítač, kober se stěny, no ty vám nemůžeme hradit. Nebo vemte si, když budeme se bavit o dalším takovým, tak kolik dnů má rok pro normálního občana? No, 365. Ano, někdy 366, ale shodneme se, že je to číslo větší jak 365. Kolik má ale pro banku a pro její klienty? 360. Bankovní rok trvá jenom 360. Tedy když máte roční úrokovou sazbu u hypoték, u úvěru, tak se vydělí ne 365 a čtvrtinou, ale 360, vypočte se vám denní úrok a ten je vám pak za každý den hrazen. Čili oni ty praktiky různé, které
tady to jsou zatím společností akceptovaný, se nemusí vyskytovat jenom u takzvaných garážových realitních kanceláří. Stačí se podívat kolem sebe. Existují tedy nějaké regionálně, řekněme, regionálně příslušné fígle těch realitních kanceláří, které se vyskytují třeba více v Čechách, více na Moravě, více ve Slezsku? Jednak existuje vždycky takzvaná a vždycky existovala podvodnická turistika. Že se vymyslí nějaký plán, jak na ty klienty, třeba klienti, zbavíme vás vašich věřitelů. Vyřešíme. Tu nemovitost, kterou máte zadluženou v zástavě, to my vyřešíme. Tohle to byl případ před několika lety. A kdy toto zcestovalo z severočeského kraje přes středočeský kraj až do jihočeský, a kdy ty orgány příslušné mnohdy řešili, že je to stačí takzvaně vytěsnit jenom z toho kraje. A my máme splněno a my máme odškrtnuto. Takže ano, vždycky to kvílen věci, jsou to jako kolotoče nebo poutě, který se objíždě. No a pak samozřejmě další věc je mentalita těch jednotlivých lidí, protože samozřejmě lidé na vesnici řeší jiné realitní problémy, jiné starosti a vyžadují jiný přístup, než třeba lidé v městech nebo podnikatele. Můžete být konkrétní? Co, v čem například se liší ti lidé na vesnici od těch lidí ve městě? Obecně je to daleko, když to řeknu, daleko větší neochota utrácet za právní služby. Protože obvykle chtějí mít něco hmatatelného. Když jdu, tak si koupím tu skleničku vody. Nebo tady, když je něco napsané, tak chci zaplatit za ten papír, eventuálně vezmu ten toner. No ale když on to řekl z té hlavy a dál, za to přece platit nepotřebuji. Čili daleko víc se snaží dělat ty obchody napřímo. Ona většina obchodů dopadne dobře, nesmíme se tvářit, že každý realitní obchod je problém, tak by to nefungovalo. No ale kde vy máte jistotu, že zrovna u vás se nestane? Čili třeba na těch vesnicích daleko menší ochota jít třeba do úschov té kupní ceny. Oni si třeba šetří mnoho let, aby našetřili milion, milion a půl. Za to dětem kupují byt, ale když slyšeli, že by třeba v úschovu té kupní ceny měli dát 3 000 korun, tak tam byla ta neochota, no nevyhodíme 3 000. Ten nový zákon tu úschovu upravuje, aby nebyla zpronevěřena. Jak? No, aby nebyla zpronevěřena, to nevím, jak upravuje. Protože to, kdo někdo vymyslí, tak teda klobouk dolů a určitě má. On jenom říká tak, že u té úschovy jednoznačně preferuje, aby byla u privilegovaných osob, jak institucí, jako jsou banky, jako jsou notáři, jako jsou advokáti. Až jako poslední možnost vysloveně realitní zprostředkovatel nemůže jí nabízet. Až když si ten klient to vysloveně vyžádá, tak může mu ji poskytnout. A má tolik omezení, co jí tam klade, co musí všechno splnit, že v praxi tohle to asi nebude příliš vyhledávané a splnitelné. Ale jak jste už nastínila ty úschovy, i když si vezmeme takovéto instituce a privilegované, notář, advokát, banka. Ale co vám fakticky zaručí, že třeba i ten notář, je to jenom osoba, když zjistí, že třeba umírá, nebo chytne druhou mízu, že nevezme ty peníze klientu a nezmizí. Čili to fakticky, aby nešla zneužít, to nejde nikdy, protože na to neexistuje. Jde to ale vyřešit chytřeji právním institutem, když budu sepisovat tu kupní smlouvu, tak okamžik, kdy je úhrada kupní ceny, kdy je uhrazena. Protože pokud budu prodávající, tak jak jsme se bavili o tom, pro mě je důležité, aby peníze přistály na mým účtu, ne na účtu té úschovy. Tak já tam budu chtít mít uvedeno v té smlouvě, že kupní cena je uhrazena až okamžikem připsání na můj účet. V tom případě riziko úschovy, vždycky existuje riziko, sám život je riziko. Nikdo nemůžu vám slíbit, že se tady zítra sejde. Ale není moje to riziko. Tak ho zkusím přenít, ale vždycky na něm nějakým způsobem participuju. A vždycky se snažím třeba chránit nějakým způsobem. Tak tady to riziko, ty nebezpečí úschovy, přenesu na toho kupujícího, který skládá peníze do úschovy, že on je složí do úschovy. A kdyby se, nedej bože, s něma v té úschově něco stalo, ať už u jakéhokoliv subjektu, bavíme se až na dřeň. Proto to prostě, tady chci být pesimista, abych na závěr obchodu mohl být optimista. Takže musím říct, co když se s těma penězma v úschově něco stane. Tak toho prodávajícího to nezajímá, to, že ten řekne,
Na můj účet peníze nepřišly. Takže nebyla zaplacená kupní cena, odstupuji od kupní smlouvy. Naopak, když já budu kupující a bude mít dohodnutou tu úschovu, nemusíme mít. Je to běžná praxe, která má chránit obě strany, ale nikdy ochrana není stoprocentní. Technici znají Planckovou konstantu, vidí, o čem hovoří. Tak já naopak budu chtít, aby kupní cena byla uhrazena již složením na účet úschovy. A jakmile tam moje peníze dorazí, co se s nima stane za den, za vteřinu, za minutu, mě jakoby nezajímá. Já jsem, hele, prodávající, já jsem svoji povinnost plnil. Ty máš uhrazenou kupní cenu. Jo, že ti nepřišla, to je mi líto. A to znamená, to riziko nese ten realitní zprostředkovatel. To riziko, ne, když jsem to udělal takhle, tak přece to riziko nese tady v tom případě, v tom druhém, co jsem nastínil, ten prodávající. Ten realitní zprostředkovatel by měl mít tolik znalostí, aby jim jednak neříkal 100% bezpečná úschova. Tady ten pojem nemůžete použít v reálném životě. No a co tedy doporučujete, aby byla 100% bezpečná úschova, respektive aby nikdo o to své nepřišel? To tak nikdy není možné. To by bylo moc hezké, to jako, aby už nikdy nepršelo, nebo aby pršelo, když by bylo. Tam je samozřejmě, jak jsem říkal, ty problémy s tím, že by ta úschova, zvlášť u takových osob, jako notáři a advokáti, je naprosto v promile. Je skoro zanedbatelná, ale jak vy vyloučíte, že zrovna vy se s tím nesetkáte? A to souvisí s těma znalostma a informacema, takže když já budu mít toho správného, pokud já sám to nevím, můžu to vědět jako prodávající nebo jako kupující, tak očekávám, že třeba realitní zprostředkovatel za mě bude kopat a že to tak, jako my jsme si to takhle řekli, probere se mnou, že on by měl hájit zájmy toho svého klienta a vysvětlit mu to. No dobře, ale on má dva klienty. Na jedné straně prodávajícího a na druhé straně kupujícího. To se nedomnívám, že má dva klienty. On tam má v tu chvíli dva zájemce, ale uzavírá na zprostředkovatelskou smlouvu a platí ho jedna strana. Samozřejmě, pokud by se dohodli, a to je to i třeba u té zprostředkovatelské provize a to, pokud on by měl přímo plnění z obou stran, což se děje nejčastěji u nájmu, ale nikoliv u těch prodejů, tam většinou kope za jednu stranu, přijde majitel domku a řekne, já chci prodat, takže ten se stává klientem toho realitního zprostředkovatele a realitní zprostředkovatel mu vyhledává zájemce, kterýmu se to prodá, což není jeho klient. To je zájemce. Toho on mu prověřuje, ten realitní zprostředkovatel. Čili ten nemusí kopat za toho druhého. Ten musí kopat za svého hráče. Jako advokát nebo právní zástupce kope za toho svého klienta. A na druhé straně třeba za žalobce, za žalovanýho je jiný právní zástupce. A rozhoduje třetí právník, ten soudce nebo rozhodce. A co když klient zneužije těch služeb toho realitního zprostředkovatele vlastně a potom obejde toho zprostředkovatele a podepíše tu smlouvu napřímo s tím zájemcem? Ano. Co se stane potom? No, a bylo by hezké, kdyby ten zákon kultivoval prostředí i ve směru tady k těm spotřebitelům a takovýhle, který ho chtějí obejít. Jinak obecně právo si s tím umí poradit a je to, pokud on vykonal ten realitní prostředkovatel tu službu a bezva, takže mu obstaral opravdu bonitního zájemce, což pravděpodobně ano, když pak tady ten jeho klient s tím zájemcem za zády toho realitního zprostředkovatele tu smlouvu uzavřeli, tu zprostředkováno, tak ten nárok na provizi má, ale samozřejmě zákon o realitním zprostředkování mu ji nepřihraje přímo. Musí se o tady to právo on zasadit, vyzvat teda toho klienta, aby plnil, uvíct ty důvody, proč si myslí, že na tu provizi má nárok, i když ho právě takhle ten klient obešel. S tím souvisí s tou kultivovaností vůbec toho prostředí i takzvaná kontraktační poctivost nebo jednání na oko. V Čechách je velmi rozšířené, že se tvářím, že chci uzavřít nějaký obchod, ačkoliv ve skutečnosti ten úmysl nemá. To je typické, lidi si třeba jdou do kamenného obchodu prohlídnout notebooky, od prodavače si nechají všechno vyložit a pak jdou domů a objednají si ten, který on jim doporučil, ale na tom nejlevnějším internetovém obchodě. To je přesně taky jednání na oko, to je přesně podvod, jak tomu přijde ten
prodavač ten obchod. A i u těch nemovitostí se děje to samé. Takže pokud by něco mohlo kultivovat to prostředí, ale já si myslím, že je to jako ze zhubnutí. Že když si jenom napíšete, si zhubnou 15 kilo a nic pro to neuděláte, tak nezhubnete. Tak co tedy může kultivovat to prostředí? No to je ten společenský tlak, jednak zájem samotného člověka, brát se o svý práva, o svý štěstí, jak je i deklarováno hned na začátku nového občanského zákoníku a jak z toho i vyplývá, a i tlak okolí, aby tyhle ty nekalé praktiky neobdivovalo a netolerovalo. Protože vemte si v hospodě, jak se často chlubí soused, tady ta realitka našla mi, ale jak já jsem to udělal chytře, a stopak se ty ostatní od stolu zvednou a řeknou, hele, to je prostě, tohle to není fair play, Franto, to si teda přehnal. Tak jestli si podrazil jeho, to seš schopen podrazit i nás. S tebou my nesedíme u piva a odejdou. Obvykle to končí poplácáváním a objednávkou panáků všichni kolem dokola, protože to je přece správný. Ty jsi ho obešel. A to je to naše čechářství, když se objeví nějaký zákon, předpis nebo jakákoliv norma, nebo tak hned hledat, ne jak se jim řídit, ale jak jí obejít. Takže každý by měl začít u sebe. A jak jinak byste to chtěla dělat? Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Vladimír Siruček. Děkuji, že jste přišel. Já též, děkuji.